Chcete vědět, co to je? Je to původně stojánek na deštníky, ale tím, že je pozlacený, tak a je to pero, tak je to zlatý pero. A další ocenění pro Cool. Díky našim upoutávkám máme numero uno za nejlepší textařský počin Zlatý péro. Cool v těžké konkurenci zhruba 25 prací si vybojoval první místo za úžasnou a soustavnou výbornou textařskou práci, odvážnou při předělech a upoutávkách na Prima Cool. V zemi, kde se kutálí oheň a muži olizují meče. Obvykle se rodí dobrý nápady, ale pak se úspěšně zabíjejí. Tady prostě je vidět ta lehká ruka, kdy ten textař to píše a sype to do té televize. Tam to prostě do nás padá. Ten kanál prostě má ten charakter toho humoru a je tam ta svoboda tvůrčí. Všichni umřete. Nikdo to prostě nebrzdí, naopak vlastně to podporují, protože to funguje. Ani antibiotika, jenom pohyb a čerstvý vzduch. Prostě 100% bio. Pánové, gratuluju. Jo, díky. Tady máte péru, ať slouží. Děkuji. Rvoucí story o tataráčku, olejíčku a řádsky zaříznutých slipáčích. Jsem prostě pyšnej, že v té televizi jsem nějakou součástí její, no. Dost teda asi jako značnou. Když vaše metro řídí Saddam Hussein. Já jsem hrozně vděčný, že ta televize má prostě takovej ksich, takej má. A cesta míří do Bagdádu. Pak vám kameny, teplá láva i studená Němka přijdou jako příjemné zpestření cesty. Co jste k čertu zač? Mě můžeš klidně tykat.